tak koukal jsem na mail a říkal jsem si, ty jo, tak to bych asi měl odpovědět. To byla taková moje úplně bezprostřední reakce. No tak vzhledem tomu, že ta škála těch oblastí, kterými já se zabývám, je docela velká, tak upřímně řečeno úplně přesně nevím a to je taky jedna z těch věcí, která mě třeba trochu zneklidňuje, protože se může stát, že se pan Kraus zeptá na něco, co třeba samozřejmě nebudu vědět, takže to se může stát. Jestli by nechtěl podpořit manželství páru stejného pohlaví. Tak úplně upřímně, jenom se obávám toho, že se nevejdeme ve čtyřech na pohovku.